Zdraví vás Synchr, je to ve hře Starcrafty a je tu s náma. Satan? Kapo, představ se. Čus. A? Kovář, ej. Jo, ej, ej. A pak je tu s námi ještě Galvy Weiss, ale ten bohužel mikrofon nemá. Má, ale odnáší si někam komp, nebo to? Jo, večeří si. Aha, on si odnáší komp a přitom paří, no to je dobrý. Tak on se vrátí. Ale si jde zaběhat s notebookem. No jasně, já pařím to. Tomu se říká, no, ty vole, multifunkční. Třeba mu řekli, ať si jde hrát ven. No, to je pravda. Já jsem proti synchroj. Jak to máme hrát Sataniku, aby jsme se dostali přes střed? Já nevím. Ne, poslouchej mě, vole. Ne, jeho, s tím to vždycky poseru. No tak, musíte to udělat tak, že nebudete stavit vůbec žádné jednotky celou horu. Ale začátku na mas jednotky a vůbec nedělej income ani nešetří na upgrade na nic. Prostě na mas tam pár jednotek a musíme přejít přes střed, rozumíš? A vy mě neposlouchejte, vy co jste proti. Tak dík, no. Kdo tady má to wooden PC? To nevím. No Kapo, jestli mluvíš, tak nejseš slyšet, jo? Jseš hrozně potichu. Jsem tady. Jo, OK. Za chvíli to začne. Jdeš právě včas. A ještě aspoň pozdrav do toho videa. Dobrý den. Nazdar. Tak už by to mohl načíst, jo, já tady splesnivím, co se stalo? Nebo že by se mi sekla hra zrovna. Mně taky, já to mám taky prostě freeznutý, někdo tady jede na toustru. Já to mám freeznutý, ale úplně na začátku a vám to nabídnu, no konečně, už se to rozeměl. No konečně. To hnulo. Nevíš, jak jsem poslal ten link. No. Díky tomu jsem si slumil sluchátka. Tak a jdem. Já jsem napsal i brákovi, on se pe podělal z toho. U mě to jenom zapříčinilo to, že jsem si stlumil sluchátka. Ale musím uznat, že tohle bych potřeboval jako budík, to by mě možná i probralo. Tak a jdem. Jedem plomby. Tak to pak seš synchře za rasu. Ne, proč zrovna Zergy? Zergy jsem chtěl já. Dobře, no. Zílo ti prostě jenom zcharge. Ne, zílo ti ty to zvládnou. To právě, protože... Ty vole, tak... tě rozsekali jak... Ty no, vole. Protože to jsou zílo ti, vole. Proto jsme moje nejsilnější rasa. Nevadí. Kovář se zachrání. By. Ale mělo by. Kovář to, kovář to zachrání, víš? Uhuha. Kořalkář. Jo. Říkej kořalkář. To je zvrda, tak to tady i já, no. Ej, jsme za půlkou. OK, tak to má být. No a už jde Kapo. A dobrý, Galvy něco staví, tak to je dobrý. Galvy ho to naučil hrát Kapo, částečně. No, já jsem zase Kapa učil hrát Nexus Wars. Tak teď to dám, ty si věřím. Teď ty tvý zílo ty dám. Dobře, no, to když myslíš. Tebe tak půjdou ti moji, nebo co? A jo, oni tam ještě nejsou. Jo, dáš. A já mám mothership core, já jsem časný člověk. No počkej to si to. Počkej si dolej tu synchře, ono tě to zmlátí. Nebojte se mý, roučové, nakopl mi kouličky. Dobře, seš tady, Emile, jdem do ní. Yeah. Ta věžka nás pěkně drtí. No, protože to věžka, to bude možná ten důvod. Tě, Kapo, postav si mediky, když už máš ten steampack. Jo. A jsi fakt hrozně potichu, hele. Taky se mi zdá. Mně se to nezdá, ono to tak je. A někdo mě kope na Game Rangeru. Tak. Hm.
Relik mají 50 energy a na halucinaci potřebuje 75, no. To je super. To musí dostat na střed. V zemí, roučiskové. Tak. Dobře, takže musím tak, přejít rouče, na movement speed. Vyšší level, protože roučové jsou proto se extrémně otravní. Nebo je tu ještě jedna možnost. Nebo je tu ještě jedna možnost, dát ještě víc otravné jednotky. No, takových marauderů. Tak on ví, že jo. Musím prostě jet bomby, jo. Nebo granáty. No, tak jako proto asi moc granátů mít nebudu, hele. Střílejte, roučiska! O čeho jsem vás udělal? No, no, to je moje mothershipka, jak vždycky jenom taky prostě přežije jako jediná, ty vole. Dobře, Emile, držíme se. Dobře. Dobře, bobře. Výborně, ta věž padne. Žádné bobry tady trpět nebudu. Nemám. Ale lepší. Zlobry? Zlobry, nevím, trochu lepší. Trochu lepší, ne o moc, ale lepší. Výborně, výborně, tak se mi to líbí. I'm he. Jej, on má tu CJ, vole. To musím rychle zkosit, ty vole, ať mě to moc nepozabíjí. No dobrý, on to střílel do těch iluzí, tak je cajk. Je synchr takovej mass roach prostě. A my zíloti si to dávají prostě, ty, to je nejvíc. Ty jsi měl luck pěkný. Tak. Co teď? Já nevím už. Tak Galvi vás drtí na to, že to hraje poprvý. Já mám tam... Dvakrát jsem hrál s kapem. No, tak s kapem se nepočítá. To je trénink. Jo. Kapo taky jede plomby. Já už je drtím. No, trošičku. Hrát přes před a jdem. Jakže nás drtěj, si nechře opři se do toho. Už na to jdu. Potřebuji něco na range, ale tohle se by šlo. Něco mě napadlo, nebude se to synchrově líbit, zvlášť když má ty rouče, tak se mu to nebude líbit. Septim je online dokonce. Septim je online dokonce, to jsem tady dlouho neviděl na StarCraftu. Septim? No, Septim. Jo. A jo, už vím. Tak. Co pak jsi to udělal? Všechno možný. Milion věcí. Já jsem postavil archonty. Archonty. Archonia. Archonty, archonia. Co? Tak. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet teď. No, to by mě taky zajímalo. Zajímavé. Takže... No money, bro. Dobrý, no, Benčíček to podrtěj. Musím věřit kapovi. Musím věřit kapovi, že tentokrát neskape. A že to vyhraje. Kapo to musí potát a Desert Strike prostě neumím, no. No jo, synchře, ale... Viděl jsem tu Swarm Hosta, takže si dám detektor. Swarm Host! Ano, jestli se ti tam nastakuju, tak to bude docela problém, jakože. Cože? Jestli ti tam nastakuju, takže to bude docela ale problém. Ale oni se pokud se deletujou, ne? No, jako deletujou, se... no, ale, ale až potom. Třeba tam pak můžou být tři na jednou, když má jenom jednoho postaveného, až pak se jeden deletne. Aha. Postavte teda ty detektory. Docela by se to hodilo. Já už jeden mám, vidím ho tam. Taky, no.
No jo. Co se rád dělat? Ah, teď mě ještě k tomu volá Diesel a Princík. Diesel? Jo. Takže každou chvíli mě spamuje někdo jiný. Fajn, ale ten Immortal už tě musí trochu bolet přece. Bolí. To je dobře. Bože, ne, ten Observer je úplně blbý. Jasně, v principu zapni spam bot, když natáčím, vole, že jo. To zabiju, vole, na místě. Za prvé nerušit, OK. Za druhé vyhoď, za druhé tohle. Tak, vyřešeno. Tak ti opravuješ, no? Tak. Jo, zapnu si spam bot, Lump 1. Tak. Drtím to? Jsem... Dal jsem si nerušit. Takže jsem jim utekl z ocelového sevření. Oh yes! Tohle musíme dát. To spadlo, ty vole. Co pak? No, spadla mi hra na chvíli. Aha. Máš to zpět. Uf. Jo, už to dáváme, už jsem postavil country na synchra. Syn chce ty tvý roučové zhebnout, jo. Tě, chcete, aby vaše kočka byla hebká? Perte jí v prvolu, zaručeně zhebne. Kdo pochopil dvojsmysl? Like. Jen tak dál, mý kamarádi. Takže bych ji poprvé vyhrál Desert Strike po dlouhý době. Já myslím, že I když se mi to moc nezdá, no. Myslím, že ne, kámo. Galvi to ještě brzo. Galvi jede Void Ray. Sinkře, tví svarmoty jsou naprv, když tady máme ty detektory. Víš o tom, já, že jo? To je pohodička. A ty tankové jsou docela nepříjemný, jak se tak koukám, tyjo. Zřejmě. No, je tak dál. Ty kapo, postav si taky detektor. Cigárku. Počkej, ty už děláš hydry, víš, synchře, tak to ti tady udělám taky jedno překvápko, které se ti určitě taky nebude líbit. Jo, věžka padla. Je dobře, mám, já jsem si všiml, že nám přibyly 200, no. Tum-tudum, overzír. Tohle to. Research complete. To jsem ještě neviděl, ti Vikingové normálně proletěli dál, ty jo. Jaj, co mě tam všechno zabilo, asi jak jsme mlátili do té věžky, co? Jo. Jo. Jo, Emily jede Stormy, no. Nepříjemný. Dobře, Emile. No tak to si dělám já na tebe, si nechce zkus hádat, co já na tebe provádím. Tak Storm ten mi nevadí, to jsou reučové. Jo, ale co ty tvý hydry? Těch má málo. Jo, no tak víš co, ty brudlingové nebo lokusti, tak se to jmenuje lokusti. A dobře, no. Musím se jich nějak zbavit, no, jsou dost otravný. Strašně moc. Jsou to takové šví. Malinké. A proto udělám víc Immortalu, protože je to největší blbost, co mě právě napadlo. Tak a teďka roznesu synchra. Možná ucítíš podnutí. You shall know pain. Sekajný Tamio. Jen to tam prdej, ty Stormy. Pěkný nářez. Ty mý Immortal vás tam pořádně zrejpovali teda. Jo no. Takovej rape, tyjo. Jsem nejde od té doby, co jsem šel naposled parkem. Rape, jo. Jo, i nás drtíte, čověče. No, protože bagr. V tím mariňáci. Já ne, já myslím, že si některý si to zrovna moc nezamlouvá. Na ně banalinky, prosím. Na Immortali banalinky, to pomůže. Ne, na ty mariňáky. No ty mariňáky, ty mě zrovna moc z toho budu muset udělat pár banalingů, no. Mě nenapadlo, člověče. No ne, banalingové, to je pro ty, to je pro nuby, ty. Jo, jestli se toho nějak bojíme. No, máš dobrý kapo. Pár jich tam udělám, no, banalingů. A to sviští. Sviští. Jo.
Jo, potřebuju. Galvy, udělej si inkam. Inkam? No inkam, ten gas, že jo. Jo, napadlo mě. Mohl bys potřebovat nějaký, hele. To je takové moje soukromé doporučení. Ne, že by to muselo fungovat. A musím stavět další inkam, protože mám malý inkam. A když mám malý inkam, tak jsem smutný satan. A když jsem smutný satan, tak jsou smutní všichni kolem. Neříkáš nahoru, že ti stormy nevadí? Ani moc ne. Pochtípali všichni roučové skoro. O, ty roučové, to je takový štít. No, no. Tak dobře, a teď jak vychcípají ty siege na mý immortality, double no tak nevychcípají, protože proto, že jo, protože přišel ten, ty jo, kovář. Ty benčíčka je většinou vychcívat, jo. Aha. Takže ty taky máš jít proti němu, ne? Holy shit, takový. Holy shit. Holy shit, jo. Aha, ten taky. Proč ne? Holy shit. Jau. Myslím, že tahle taktika by musela být vůbec špatná. Mhm, feedbacky? A máš benčička bez energie, kapo. Náhodou. Nějakou náhodou, určitě. Mají energie hodně. Dobře, už jdeme přes střed. Ale Ken to vyřešil. Dobře, no já mám tu Mothership Core. Přes střed se musíš dostat přeze mě. To nebude problém. No tak teď toho máš víc, to tam byli staknutý docela dost. To nebude problém. Tak já udělám tohlensto a okamžitě potom no, to. No nevím, jestli ti pomůže se to ne. Mohlo by. Uvidíš proč. Oni teďka jsou staknutý, takže se to bude hodit. Není to mířený proti Sinfery, tohle to vím, že je blbost. Hej, vím, že mířit tady tohle jednotku proti Sinfery je blbost, protože má rouče. Ale je to spíš proti tomu Terranoi dělaný. A proti kováři na tyho Stalkery. Protože Immortale nestačí, potřebuje něco na support. Dobře, drtíme to, budou penízky. Doufujeme, že ne. A kurva moje pole. A jeho pole, a jejich pole. A pole všech okolo. Ojojojojojoj, dobrý, to bude hodně blízko. Všechno se charžuje do kolosuse, ty vole. To je teďka, jak mám osobený ty jednotky, tak mě Synchr zase rozdrtí, ty vole. Tě, můžu se vymlouvat. Ano. To je tak jediný, co můžu, ale jo. To neudělej blink. To mi je k čemu, vole. Ucejně tady mám ty Stalkerů jen 5. Blink tady hodně pomůže. Takže je takhle dva. Budou mikrovat chvilku, no a teďka momentálně. Roučátka. A teďka momentálně mě zajímají docela jakože jiný jednotky, hele. Teď už by se mi docela vyplatilo něco. Zase je to nebo z nich má detektor jen ten terán, ty vole? Jo. Tak se mi to zdá, no tak dobře. A když myslíte, že se mi to zdá, tak se mi to asi zdá. Jen tak dál. A jo, ještě se držíme. Erich jsou mi na hovno tady v téhle situaci. Return to soul. Já potřebuji daleko víc immortalů na tebe, Synchře. Tak si počkej do dalšího kola, tam další přijdu. Čekám. Haha. Tam něco bylo, no. Potřebujeme 3 upgradey. To je dobře, těma stormama je sekáš. Hele, no, ta věžka mohla padnout, lidi. Pač, vy tam jste... Ta věž, to je dole! Jo, teď už je. Věstovečky se hoděj. Tam staklí, potřebujeme vás odstaknout. Oni se odstaknout, o věž. O Nexus, no, maximálně tak, hele. Jo, tak už o Nexus. Milion všech možných věcí na vás. Jo, tanci si ani neškrtnou proti mým immortalům. Immortály padnou, až přijdu na mě. Ty banalinkové do těch immortal takový zero damage.
No, dobrý, už je to trochu lepší. Výborně, výborně. Dokonce mi tu přežilo pár jednotek. Všechno se v dobré obrátí. Dobře, Emile, ta tvoje army je taková namasená, ne? Je Phoenixové. Hele, čum na mě, vole, čum. Jak tam tak, takový kroučů, ne? Už koukám, synchře. Jo, díky. Dobře, hodně roučů, no, tak ze normálních okolností bych udělal dvě kariéry, jo, jenomže vzhledem k tomu Teranovi, to asi není nejlepší nápad. To můžu zrovna prodat i tohohle kolosa, protože ten tady stejně dělá velký hovno. Pojďte mi roučové! Stále nářez od těch imortálů. Od těch mech, jo? To tak má být, že jo? Ty jo, imortálové, parchanti. Brzy, já toho mám prostě míň než synchr jenom, no. Se ale taky brzo spraví. Ještě 32 vteřin, než půjdu do dalšího fightu. Že musím ještě víc za to zamasit jednotkama to tady. Děláme víc koruptorů. Okej, no. Kapo, pořádně ho rozšvihej. Já bych to jsem vždycky dal, ale on tam přijde ten Teran. Jo no, Teran ten tě vymasí. Však ho dal? Toho kováře. Jo, ale ten Teran mi tam dá vždycky. Ten je tam dobře, no. No vyštěstí. Já vymasím zase jeho, že jo. No, ale zrpnul zase tebe, synchr. No, uvidíme. Já myslím, že teď už to není tak jednoznačný s tím, kdo koho vymasí, hele. Podle mě jo. No bych řekl, že ani tolik ne. No už má taky 3 synchr. Já ještě ne. No, nakladte vajíčka. A ještě mi tu přežili imortalové, no. Který do koho vymasí, vole. Ty vole, teď ty stormy spadly, tak blbě vše. Nebo no, je milé, to dáš jak nic. No, všechny na mý mortali spadly, no. Běž si, Emile. Ty vole, teď ten Teran pěkně, on tam drtí. Já ten vždycky rozdrtí kapé a rozdrtím jeho a pak synchr a já jsme tak na stejno. Co dělají ty tempesty, já vůbec nevím. Střílej, to je tak jak všechno. Tak. Já i teďka tady máš na pomoc ještě tanky, ty vole. Pojďte, moje armádo! Už nemáš na pomoc tanky. Jaká teď jaký máš? No mám no, 2 od kapa no. No. A když ono proti těm roučům není to tak špatný. Ty mikrující stalkři tady prostě. Tak. Jo, Galvi, postav nějakou pořádnou armu. Galvi se snaží. To zde hafot, já nevím, nějaký immortali třeba, nebo něco takovýho postav. No ti to tam hrozně rozdrtí kovář, po každý. No, musí tu dělat nějaký infestory. Víš co, protože immortalové porazí ty archony. Galvi. To je asi ty 7 řech. Archonů nebo 5. No jo, jenomže on tam má stejný počet imortalů a imortál je lehce counter na toho na Archona. Chtěl jsem říct na Cartmana, no. Já už jsem chtěl říct, že je to counter na Cartmana. No, bych chtěl přestat koukat na South Park. Je nejlepší anime South Park prostě, to mi nikdo nevymluví prostě. Satané, tak trochu toho nedáváš. No jo, tak když tam byli stakli jak hovado. Hlavně synchr tam má milion tady těch Židů. Jo no, to jsou maséři ty malí parkanti. Židáci. To je jak 1000 mariňáků. Teď jsem do toho ještě udělal pár infestorů, aby ti na tebe trošku hodili fangl. No, to ti nepomůže moc na ty immortali, hele. Na immortali ne. No tak vidíš, těch máme asi nejvíc, hele. Ale pak až tam přijdou ty marini, tak oni se budou držet vzadu a pomůžou tam trošku.
S těma mariňákama. Jestli přežijou. Mí vždycky. No, tak já tady mám tři lidi na jednou nastakovaný, že jo. A ještě k tomu mě pokračuje detektor. Nevím jak. Prostě můj detektor je úplně vzadu, ale zničíte ho. Tak strál, to nemá. Samozřejmě logik. Fakt the logic prostě to je. Ale dobrý, jo, ty infestoři náhodou pomohli. A Galvy, udělej si upgrady 3-3. Vole, to je řežba. Uj, až to mám lagy. Tak to má asi každý tady teďka, hele. To je dobře, ty vole. To je hotový. Jo. GG, hoši. Vesík jsem to. Uj. Tak zase někdy. Jo jo. Jo. Victoria, mějte se. Okay. Dar. Jo.